Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u rozbalování nových Apadex Stager 2022-2023. A můžete vidět, že máme novou černou podložku, kterou chci teďka vyzkoušet. Je na tom vidět trochu více těch světlých smítek, ale myslím si, že celkově to bude vypadat lépe. Klidně napište svůj názor do komentáře a my se jdeme podívat na těch 8 prémiových karet, které nám tenhle box schovává. Co bychom v boxu měli mít, se vám teďka zobrazí na obrazovce. A jdem na to. Vzali jsme zase jeden box, dříve jsme zkoušeli více a moc se to neosvědčilo, tak uvidíme, jestli jeden bude to správné číslo. Samozřejmě další karty bychom měli získat z přeprodejů. A jdem na to. Tenhle. Chystám si teda kartonek, který jsem hodně. Takže řadová karta první. Vypadají moc hezky. Je Bobby Hall vzadu. Druhá řadová karta je Ryan O'Reilly, zde jsou St. Louis. Teď bychom měli mít nováčka. Je to Jacob Mouvere a do 99, takže variation 57 z 99. Pokusím se, že to je Brent Clark, ale slušného nováčka máme teď na zelené paralelce a je to Shane Wright do 99, takže super trefa, mám radost. Skin. Pak tu máme insert Wonderkind v limitované variantě do 150 kusů, to je v paralelní. Taková modrozelená. Braden Tracy. Další paralelní karta. Oranžová do 45, opět ruky Cole Reinhardt. Nováček z Otavy, přiznám se, že jméno mi zatím moc neříká. Hrál jeden zápas 2021-2022 a nevím, co loni. Klidně napište, uvidíme. Z něj bude každopádně karta moc hezká. A teď máme krásný podpis. Můžu říci, jsem neviděl zatím moc stát legendy. Podívejte se na to. Gary Cheevers 4 z 5. Nádherná karta. Wow. Super. Super velká radost. Parádní kousek. Legendární brankář Bostonu. Pětkový podpis. Nádhera. A celé to ještě uzavře. Poslední karta, už jste mohli vidět. Alex Ovečkin. Na novém inzertu Splendid Skaters. Taky moc hezky, jaká mlha, jak kdyby. Pěkný. Takže super. To, že jsme vzali pouze jeden box, se teda osvědčilo. Myslím, že máme hned víc dobrých karet. Shane Wright na zelené a Gary Cheevers pětkový podpis. Červený 4 z 5. Nádhera. Nádherný kousek. I nováčci nemusí být špatný, ten Cole Reinhardt a opět další legenda Bobby Hall a Ryan O'Reilly. Takže s naším boxem velká, velká spokojenost. Samozřejmě všechny tyto karty můžete získat u nás na webu. Tam je od nějakých startovacích cen do aukcí. Do Tiverse budeme, uvidíme, jestli vůbec dáme do aukce, nebo se podíváme, jak se ty karty tak pohybujou, ale je to pětková karta, je to nový produkt. Takže asi těžko říct tu cenu, tak uvidíme, jestli to třeba nasadíme, uvidíme, jak se bude
vyvíjet trh a každopádně ostatní karty by měly být klasicky v aukci. Spolu s tímto bych také rád přidal starší stage, co nám tady objevily, vlastně loňské, předloňské a podobně. Takže určitě sledujte nabídku na webu a určitě sledujte i náš YouTube kanál, na kterém pravidelně soutěžíme o box. Každý měsíc dáváme do soutěže nějaký box, teď jsme spojili 3 měsíce na konci roku a vybrali jsme dražší box a tím jsou tyhle Upper Deck Premier 21-22 v hodnotě 6000 korun a ty může získat jakýkoliv náš odběratel, který odpoví na následující otázku. Za tuhle odpověď získáváte jeden hlas do závěrečného losování. Za každé další naše video od začátku října do konce prosince, ve kterém odpovíte na soutěžní otázku, získáváte další hlas. Takže čím více videí okomentujete, tím větší je vaše šance získat v lednu tenhle box Upper Deck Premier. Já se na vás budu těšit u dalších videí, mám toho nachystáného více, mám tu ještě tuhle plechovku, uvidím si, natočíme, jak to vypadá vevnitř. Jenom rozbalíme Blaster SP, taky natočím, uvidíme si, z toho uděláme video. A pak samozřejmě nás čeká pár showtelů, nějaká sbírka a ještě nějaké odložené boxy. A pak oblíbené pořady 22 minut a Absolute Price Point. Už se mi to nahromadilo, tak to začnu pomalu sázet. Mějte se krásně, ahoj.